Ahoj, moje jméno je Adriana a vítám tě u dalšího podcastu. V mých podcastech se bavíme o životě, o jeho prožívání, o různých úhlech pohledu, v různých situacích. Nic neberte jako pravdu, všechno je určitá zkušenost, která má svoje místo, má svůj účel a pro každýho probíhá v trošku jiný úrovni, v jiném smyslu toho chápání, proč tady pro ten život náš je. A díky prožité zkušenosti, kterou můžeme v dnešní době spolu sdílet, se každý může vlastně inspirovat anebo vlastně chytit toho, že třeba tak, jak si to myslí, tak není blázen, není divnej a je to takhle správně. Původně jsem měla na mysli nějaký jako téma, takový zajímavý, ale jakmile jsem si tady pustila, že začnu nahrávat podcast, tak jsem všecko vykouřila z hlavy. Takže jsem sama jako zvědavá, jakým směrem se tady ten podcast vyvine. Poslední dobou jsem se hodně střetávala ve svém životě se situacemi a s lidmi, kteří byli dogmaticky drženi na sílu slova, na vlastně slovo, na komunikační kanál, který my lidi máme k dispozici. A já jsem si několikrát sama pokladala vlastně otázku, jako kdo vyvinul slova, kdo co jak pojmenoval a takhle. Už jsem to měla vlastně od malinka takový filozofické otázky. A táhlo se to se mnou celý život, že jsem vlastně říkala nebo věci, nebo ptala se lidí na takové otázky, na které jsem nedokázala najít odpovědi a vždycky se jakoby vybočovali z takového toho standardu toho, co žili lidi v mým tom daném věku, který jsem prožívala a proto jsem si třeba i celý život přišla, že jsou divná, jiná, nebo mě lidi za to odsuzovali, že furt jako nad něčím důmám a že mám furt takové jako debilní otázky a furt všechno jako hodnotím a analyzu a takhle a určitě každý, kdo to třeba má podobně nebo se narodil s takovým jakoby nastavením. Není to o tom, že se chcete ve všem hnípat, ale je to prostě něco, co vás extrémně naplňuje a zajímá vás to. Jako nechci říct, že nesmrtelnost brouka, ale zajímá vás, proč jste tady, proč zrovna vypadáte tak, jak vypadáte, proč se vám zrovna děje takový životní příběh a jak to jako funguje a jak se to vlastně mění a jakou vlastně roli v tom hrajete vy a jakým způsobem to můžete ovlivnit a vy jaký ne. A k tomu jako se nabalovala ta spiritualita a tak dále. Takže až jsem se vlastně dostala v životě jakoby třeba do bodu, kdy jsem přestala to slovo tolik používat, začala jsem trošku víc poslouchat, víc pozorovat a mě dalo v životě extrémně moc věcí. Chci tady zabředávat do mýho příběhu, protože tomu bych se třeba chtěla věnovat potom po čase v nějaký samostatný kapitole, protože si třeba myslím, že by to spoustu lidí zajímalo, protože si myslím, že každý příběh může být opravdu inspirací jakoby dál, že člověk to, co vidí nebo poslouchá, tak je hrozně jako iluzorní obraz, který si o tom člověku vytváří. Takže je fajn třeba pozdílet nějaký širší příběh té zkušenosti, ale o tom jindy. Pojďme se teda vrátit jakoby k síle slova. Když si vezmete slovo jako takový, tak my jako lidi upínáme pozornost, důležitost o tom, jak se ten druhý člověk vyjadřuje na to jeho slovo. Mnohdy dogmaticky jsme se toho dokážeme extrémně rychle nakrmit a zapomínáme vlastně na ten komplex toho člověka. Slovo je určitá forma vyjadřování, ale podle mě, i když to na první pohled se to nemusí takhle jevit, tak slovo není primární prostředek vyjadřování člověka. Je to vlastně podle mě až nějaká, nevím, třeba kdybych ho měla řadit na škále od 1 až do 5, s tím, že 1 je nejvíc a 5 je nejmíň, tak bych to slovo třeba dala na 3 nebo na 4. A teďka vám vysvětlím proč a jak extrémně je to důležitý si jakoby dogmaticky z toho opouštět, že máme věřit tomu, co ten člověk říká a naučit se na to dívat trošku jako jiným způsobem a díky tomu vlastně začít vnímat ty druhý lidi přes
něco jiného než přes to slovo. Teď si sami každý můžete jakoby zhodnotit, v jakém bodě toho vnímání, co se týče toho slova jste. Protože pokud si teď třeba sednete s někým na kávu nebo se s někým bavíte, tak si sám každý individuálně může zhodnotit, jakým způsobem toho člověka vnímá. Přes co ho vnímá. Vnímáte ho jenom přes to, co vám říká, nebo ho vnímáte prostě přes to, jak vypadá, nebo přes to, jak je oblečený, nebo jaký má vizuální obraz, jestli je vysoký, hubený, jakou má barvu očí, jaký má vlasy, jak se pohybuje, nebo jak komunikuje, anebo jaká z něho jde taková energie, jak se říká, jako že šel z něho dobrý vibe. Tak každý sám si individuálně můžete upřímně zhodnotit, jak to máte. Není špatně, kdy se momentálně nacházíte v bodě, kdy si člověk prostě řekne, hele, jako opravdu dám na to, co mi ten člověk řekne a tomu věřím. A možná se i třeba potkáváte s tím, že narážíte na to, že lidi vám dokáží, nebo střetáváte se s takovým tím zklamáním, že vám lidi nakecávají něco, čemu vy jste uvěřili a vy jste z toho pak smutní. Pak třeba, že jste ztratili v tom člověkovi důvěru, anebo vás třeba ten člověk díky těm slovům dokázal extrémně manipulovat. Pokud jste upnutí na jednu věc, tak nebo spíš takhle. Proč tohle nastavení není pro nás funkční a měli bychom sebe a vlastně to, co se děje kolem nás, vnímat přes jinou perspektivu. Proč říkám sebe? Protože my jakoby, když nám vnější svět ukazuje nějakou realitu a nějaký postoj nebo nějaké nastavení, v čem se vlastně odehrává momentálně náš život, naše životní situace, tak my jsme v určité formě nastavení. Protože ten mechanismus a ten algoritmus jakoby je nastavený tak, že cokoliv, co vy máte v sobě nakódovaný, tak musíte vidět venku. Ale nefunguje to naopak. Že je něco venku a vás se to netýká, anebo že by to s váma nějakým způsobem vůbec jako nekorespondovalo. Jo? Takže jak člověk se může jakoby uchopit tady té zkušenosti a začít opouštět od důležitosti slov. Super příklad a super taková zkušenost je, že spoustu lidí žije v iluzi vlastních slov. A iluze vlastních slov se může jevit, že je to nesmysl, že přece bychom si sobě nenalhávali a pak dělali něco jiného, ale tím, že v sobě žijeme 24/7, tak mnohdy nedostáváme nad sebou ten nadhled, pokud se za sebou nějakým způsobem nepracujeme na té vědomé úrovni. A nesnažíme se vlastně, neuvědomujeme si, že třeba nám něco v životě jako nefunguje, že jako děláme něco třeba furt dokola, furt se nám vlastně dějou ty stejné situace, nebo furt narážíme na ty stejné lidi, na ty stejné problémy, tak vlastně nejsme schopni to vidět, pokud nespozorujeme, že je potřeba někam něco nasměrovat trošku jiným směrem. Jednou jsem sama sebe přistihla o tom, že jsem mluvila s lidma o něčem, o tom, jak něco vidím, co si o něčem myslím, nebo jak o tom smýšlím. Ale pak jsem se sama zarazila nad tím, že říkám něco a žiju něco jiného. A tohle je extrémně moc za mě důležitý moment uvědomění, kdy si můžete vlastně sami spozorovat, že třeba buď vás třeba lidi neberou vážně, nebo vám nevěří, anebo cokoliv, co řeknete, tak je tak jakože jak kdyby lítal ve vzduchu o prázdnu. Prostě to řeknete, nemá to absolutně žádnou váhu, i když třeba vy tomu dáváte slovně určitou důležitost. Je to z toho důvodu, že vlastně slova, pokud nekoresponduje, nebo pokud vy něco mluvíte lidem slovem,
ale neukazuje to vaše žití v životě, nebo vaše chování, nebo celkově vaše skutky k druhým lidem, tak vám můžete komukoliv vykládat, co chcete, ale to vám prostě lidi nezažerou. Prostě to nekoresponduje. Něco je to prostě o tom, jak kdybyste jakože někomu dali facku a u toho, ale přitom, nebo prostě říkali někoho, jak někoho máte rádi a pak mu prostě dali facku, jo. Prostě to nekoresponduje. To je, jak, jako chápeme se, jo. Jsou to protiklady. A my tím, že jsme jeden celek a pokud se někde vymezujeme nebo jednáme vlastně v odporu, ať je to s čímkoliv, vlastně tady vzniká odpor mezi tím, že my přesvědčujeme sebe o jiným scénáři, ale přitom nedokážeme ho žít, ale vlastně žijeme to, co třeba nám projektuje vlastně to naše vnitřní nastavení. Jo, příklad, když já se třeba budu bavit s člověkem a řeknu mu, hele, ale jak můžeš ty hodnotit, že ten to zrovna děláš, nebo že ty si myslíš, že to ten druhý dělá špatně, nebo ten přítel, nebo ta manželka, nebo ten kamarád, nebo ten šéf, jak ty můžeš vědět, jak to ten druhý má mít správně. Ty nežiješ jeho příběh, ty neznáš jeho okolnosti a možná to, co on teďka jako žije, je pro něho to nejlepší. Ty nemůžeš nikdy přece vědět a hodnotit to z pozice já si myslím, že jsem zežral Šalamounovo hovno a že vím, jak to ty druhý mají lidi dělat, protože mám ego až na půdu. Jo. A ten člověk, pokud se jako tady toto začíná nějakým způsobem uvědomovat, tak se třeba znova dostane do ty situace a znova mě řekne, no ale víš, ale ona to prostě má takhle, no ale já si prostě myslím, že ona by to měla dělat takhle, jo. A já poslouchám a on mě pak řekne, nebo ten dotyčný člověk mě řekne, no jo, já vím, že vím, že bych to jako neměl hodnotit, nebo já to jako nehodnotím, víš co, prostě ne, ale je to teda jako hustý a tohle. A tady těch situací se stane třeba milion, že ten člověk vám třeba zavolá, pozdílí s váma svoji životní zkušenost, co zažil v nějaké situaci a pak vám tím slovem vlastně řekne ten opak. No jo, ale jako, no já to chápu, že by to mělo být takhle. Jo. A já jsem kolikrát, vím, že já jsem v takovém jako nastavení, že dokážu toho člověka do toho jakoby trošičku pošoupnout, aby se dostal jakoby do toho bodu uvědomění a uvědomil si, že tady si jako sám sobě nalhává. Ne vždy, samozřejmě, protože člověk musí hodně dobře jako nacítit, jak ten člověk se zrovna v jakým bodě v tom svým životním příběhu nachází, pokud probíhá nějaká terapeutická konzultace. Jo, je tam z mé strany obrovská zodpovědnost a pokora, nesmíte tam vůbec zasahovat nějakým svým racionálním myšlením. A takže já jsem vždycky třeba tak jako popošoupla tu informaci, hele, já nevím, jestli se třeba neslyšíš, nebo to nevnímáš, ale už několikrát se stalo to, že mi něco vykládáš, ale nežiješ to. A proto ty lidi v tom tvým okolí s tebou asi mají problém. A tím, že s tebou mají problém, anebo vlastně nevnímají důležitost tvých slov, tak už to vlastně začíná být na hraně toho, že ty lidi začínáš přes ty slova manipulovat, nebo je fakt začínáš jako extrémně jako intenzivně tak jako, já nevím, jak bych to jako řekla, no asi prostě jakoby ta manipulace je na to dost vystihující. A tady v tomhle příkladu je hrozně hezky vidět, že vlastně slova nebo to vyjadřování skrze slova vám nestačí, pokud s vám to nekoresponduje. Pokud říkám, že žiju, jo, že nemám problém s tím a nalhávám si, že to tak mám, ale potom přijdu dom a prostě žiju pravý opak, nebo se ve mně spustí ten emoční chaos těch mých problémů a traumat a chovám se nějak a proto venku přesvědčuju lidi o opaku, tak sami před sebou utíkáte. Člověk sám sám sebe chce slovama kolikrát přesvědčit o tom, že nemá problém a dokáže to velice intenzivně a neuvědomuje si to, dělá to opravdu na nevědomý úrovni, protože tak byl zvyklý, nikde se moc o tom jakoby nemluví, tady o té komunikaci slovní.
I když samozřejmě hodně slyšíte o tom, jak je, lidi to hodně vytahujou, mně to přijde už docela vtipný a myslím si, že 90% lidí ani neví, co je vlastně je správná komunikace mezi dvouma lidima, protože hlavně v těch vztazích říká, nejdůležitější je komunikace, ale pokud někdo myslí komunikace o tom, že bude někomu jenom vysvětlovat, jak se kdo chová a jak by to kdo měl dělat a je to z takového toho pozice toho soudce nebo z pozice oběti, že vlastně já se v tobě cítím špatně, protože ty jsi udělal tohle a já teďka prostě jsem nešťastná, takže se už takhle jakoby nechovej, toto není žádná komunikace. A komunikace na vědomí úrovně vypadá úplně jinak. Myslím si, že plno lidí ji nedokáže vůbec žít, dokáže ji krásně teoreticky slovama popisovat, dokáže ji druhým lidem krásně vysvětlovat, jak by měla vypadat. A zase jsme vlastně u toho, že lidi slovně vám dokážou o tom vykládat hodiny, ale nedokážou to vůbec žít. A proto je to vždycky fakt srážka s tou krutou realitou nebo s tou vaší vnitřní pravdou, protože pokud sami v sobě žijete něco a mluvíte pravý opak, tak je to možná na zamýšlení, protože venku budete potkávat vlastně to, jak se sami k sobě chováte k té dané situaci. Možná je to tvrdá pravda, možná jsem tím nebo touto informací zhodila někomu opravdu nějaký iluzní obraz o sobě samým, ale vnímám to, že to je velice důležitý. Není špatně o tom, že to takhle zrovna děláte, nebo se v tom hodně zrovna nacházíte, anebo si uvědomujete, že to děláte několik let, protože to jsou všechno zkušenosti, které máme prožít, které nás vedou k určitému uvědomění a určitým vlastně schématu poznání o tom, jaký jsme uvnitř a na jaký jako bázi fungujeme. Já jsem to dělala několik let, vůbec jsem si to neuvědomovala, vlastně jsem jako nerozuměla třeba tomu, já jsem strašně dlouho si pokládala otázky, proč mě lidi nerespektují taková, jaká jsem, proč když jim vlastně říkám o svých problémech, nebo prostě se zrovna nacházím v bodě, že potřebuju pomoc, potřebuju podpořit, potřebuju obejmout, nebo poradit, nebo prostě nějak odlehčit na chvilku v tom životě, tak ty lidi mi nerozuměli vůbec. A já jsem extrémně dlouho nechápala proč. Extrémně dlouho, fakt několik let. Furt chtěli jenom tu verzi mě, která všechno zvládá, která je vždycky usměvavá, vždycky silná, všechno vyřeší, všechno zařídí a tak dále. Ale já jsem nechápala, proč vlastně nepřijímali to, že já jsem slabá, že já jsem křehká, že já potřebuju pomoc, že mám prostě, že každý máme protipól, každý se skládá z obou částí, i z těch hezkých, i z těch nemoc hezkých, i z těch silných, i z těch slabých. A potom jsem po čase pochopila, že já jsem se nikdy v životě neprojevovala tak, jak jsem se vevnitř cítila. A slovama jsem vlastně komunikovala a snažila se sebe zachránit před tou bolestí jakoby uvnitř a snažila jsem se, aby lidi vlastně mě vnímali tak, jak jsem chtěla, aby mě vnímali v těch jenom hezkých věcech, protože ty věci, co byly pod tím, ty traumata, ty bolesti, vzorce chování a tak dále, bylo něco, s čím jsem sama já měla obrovský problém. Styděla jsem se za to, bylo to hodně bolestivý, takže jsem hodně vlastně komunikovala slovama tak, aby to nikdo nepoznal. A dokázala jsem to v takové míře, že opravdu jenom zřídka málo kdo poznal, kdo jsem doopravdy vevnitř a co opravdu prožívám, protože do těch míst jsem nepustila v životě, dá se říct, skoro nikoho. A tím, že jsem pochopila, že takhle to dál nejde, že chci, aby lidi mě vnímali taková, jaká jsem, taková, čím jsem v životě prošla a se vším, co ke mně patří, tak to musím se naučit žít. Což samozřejmě není jednoduchá cesta, jako se projevovat ze vším, co člověkovi jakoby patří, ale neber to tak, že teďka prostě musíte odhodit nebo
zhodit to, kde teďka v bodě, jakým bodě nastavení se nacházíte a musíte prostě naplno všem ukazovat, kdo opravdu jste, to tak není. Žádný extrém nikam nevede, ale někde začít. Malé věci dělají velký zázraky a jakmile uděláte jeden krok k nějaký změně, tak ten život vás podpoří v ostatních dalších věcech, které se k tomu přirozeně nějak budou nabalovat a bude se to tak nějak ta situace přirozeně vyvíjet a budete vědět, že jdete správnou cestou. Proto vám už tolik třeba nebude záležet na tom, co ty lidi říkají. Možná třeba nebudete potřebovat už ani tolik slov od druhých lidí, protože je začnete vnímat přes něco jiného. Tím, že sebe začnete vnímat přes jiný, jakoby, jak to říct, ne, že aspekt, ale začnete sebe cítit přes jiný vjemy, než je to slovo a zjistíte, že vy se dokážete vlastně vnímat přes strašně moc věcí a dokážete se projevovat přes extrémně moc jiných věcí, než je síla slova, tak vám už to slovo přijde opravdu, jak jsem říkala, na té škále 1 až 5 až někde prostě jakoby dole a budete primárně zaměření na to, jak se zrovna energeticky cítíte v tom postavení nebo v tom rozpoložení, v kterém se zrovna nacházíte. A tím, že já jsem to začala pomalu měnit, protože to pro mě bylo extrémně důležité to změnit, už to na mě křičelo všude, kam jsem se podívala. A vlastně to vůbec jakoby nedávalo smysl věřit tomu, co je jenom v těch slovech a nevnímat to, co se všechno děje kolem toho. Můžete si třeba vybavit určitý ty situace, že vám třeba člověk říká něco hrozně hezkýho a líbivýho a teď vám to popisuje třeba nějaký ten projekt, to bude úplně super a bla, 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 bla. A vy jste ho třeba, už jste byli v té fázi, že už jste tolik třeba nedali na ty slova, ale spíš jste jako vnímali toho člověka jako celek. Tak jste potom třeba odešli a sami jste si řekli, hele, jako když bych dala jenom na ty slova, tak to bylo hrozně hezký. Ale to, co se zatím táhlo za ten odér a ta energie prostě byla úplně jedna velká lež. A vzpomínám si, že se mě nedávno stala taková situace, kdy jsem se potkala po strašně dlouhé době s jedním člověkem, s kterým jsem měla nějaké pracovní věci. A já sebou nikdy moc nemusela. Prostě vždycky vešel do místnosti a ta energie byla hrozně umělá, nebyla pravdivá. Měla jsem pocit, že cokoliv ten člověk řekl, že to bylo tak extrémně hraný, aby se dostal do toho svýho cíle v takovém tom manipulátorském módu, že se mě fakt z toho chtělo jako grcat, jo, jakože to. No ale říkala jsem si, hele, prostě vidím sama na sobě, jak dokáže člověk opouštět od těch věcí, co se naučil, že opravdu za 5 let můžete počkat toho člověka a může z něho být úplně jiný člověk, může být úplně v jiném nastavení, úplně v jiném módu. Takže i když jsem tady toho člověka potkala po několika letech, tak jsem si říkala, hele, nebudu to soudit, nebudu to hodnotit, jaký to prostě bylo předtím a ten člověk řekl první 2 věty a ten odér, té energie, co z něho šel, byl tak hrozně toxický a vlastně to jenom potvrdilo to, že on sám řekl, já dokážu slovem velice dobře zalhat. A možná si ani neuvědomil, co řekl, ale pro mě to bylo jenom potvrzení o tom, že ten člověk se neprojevuje absolutně přes svoji přirozenost a je to všechno jenom taková hraná figurka. Někdy, když si to třeba teďka posloucháte, nebo si možná třeba uvědomujete, nebo někdy na pozadí vám v hlavě hraje takový to, hele, tohle asi je moje téma, anebo hele, tady to začínám jakoby pozorovat. Sám od sebe člověk, pokud jako nemá vnitřní tenzi a v životě se neděje nějaký životní situace, které jasně ukazují, že tudy jako ne, tak ta změna jako samotná, lidi se do ní moc nechcou jako vrhat, protože my
to bude znít jakkoliv, tak jsme prostě spohodlnělí v tom, co známe, co máme zažitý, ať už jsou to lidi, ať už je to naše chování, ať už prostě to prostředí, v kterém žijeme, s lidmi, s kterými se pohybujeme, už víme, jak se tam prostě budeme chovat, jak budeme reagovat, jak se tam cítíme, už nás nic moc jako nepřekvapí a málo kdy jsou lidi takový, že by se dobrovolně jakoby každý den vrhali prostě do nějakých změn. Ale jakmile život ukazuje, že tudy cesta nevede, to znamená, že opravdu v životě narážíte, tak vlastně už je čas na to se pohnout. Ta vaše hlava samozřejmě bude říkat, že ne, že to je nesmysl, že prostě vy si můžete říkat, co chcete a že vlastně vy si řídíte ten život a tak dále. Ale ono to je... naše hlava je jenom umělej konstrukt, díky kterému vy tady můžete hrát hru jménem život, ale v důsledku to... díky čemu tady má úplně jiný mechanismus. A pokud život říká, hele, je potřeba se posunout, tak je prostě potřeba se posunout a když se tomu sebe víc budeme bránit, tak stejně nevyhrajeme. Je to prostě něco v tom smyslu, jak když budete chtít plavat proti proudu, půjde vám to asi nějakou dobu, kdy do toho investujete veškeré své síly, ale potom stejně se unavíte, položíte se na tu hladinu a necháte se vést tím přirozeným proudem. Takže to ohledně síly slova, myslím si, že jsem k tomu řekla všechno, co jsem chtěla a ještě mi teďka jakoby napadá taková, ještě na závěr taková docela pomůcka, která mě hodně pomáhá a myslím si, že by mohla pomoct i vám, pokud ji budete chtít ve svém životě vyzkoušet, tak mi určitě pak třeba napište do komentářů nebo třeba do soukromé zprávy na Instagramu. Všechny odkazy na moje sociální sítě a tak dále budete mít v popisku tohoto videa. My si kolikrát myslíme jako lidi, že máme patent na určité věci, jak se co má dělat, jak se co má žít, jak má co vypadat a je to opravdu jenom konstrukt. Všechno to, proč my tady vlastně jsme a díky čemu tady jsme, nemá nic společného s lidským rozumem, nemá nic společného s nějakým lidským výdobytkem, nějakého vynálezu nebo něco. Prostě jsme tady díky přírodě, díky vesmíru nebo prostě nějaký vyšší energii a to je vlastně to, proč my tady existujeme, že dýcháme kyslík, který člověk nevymyslel, prostě, že nám tělo 24/7 prostě funguje. Je to obrovská chemická továrna, která je ještě doteďka podle mě docela neprobádaná. Tak to taky nefunguje vylít člověkovi, člověk to taky nevymyslel. Všechno to, jak to tady je, díky čemu, jak jsem říkala, dýcháme kyslík, prostě máme potraviny, jak funguje půda, že můžeme pěstovat rostliny, ovoce, zeleninu, prostě celkově extrém moc věcí, díky čemu lidská existence a celkově život tady může být. Je to to nejdůležitější, čeho se můžeme držet. A vím, že se mě nedávno někdo ptal, jestli mám nějaký vzor, nebo mám jako někoho, kdo je takový jako můj vzor. A já jako člověka takovýho, samozřejmě jsou lidi, kteří jsou mě sympatický svým názorem, svým žitím života, svým prožíváním a svýma zkušenostmi, jak na ně pohlíží a co jim to dalo, je spoustu lidí. Ale pro mě největší jako vzor a vždycky, kdy hledám odpovědi, je opravdu ta příroda a ta matka země, nebo ta Gája, nebo celkově ten vesmír. Nazveme to, jak chceme, protože když třeba sama si pokládám otázku, jestli je tohle správně, jestli to takhle mám vyzkoušet, nebo jestli to takhle mám změnit, tak se podívám, jestli ten princip, jakým to chci udělat, anebo ten styl nebo systém myšlení, jakým způsobem přistupuji k určitým věcem, funguje někde v přírodě. A pokud funguje někde v přírodě, tak vím, že bude fungovat i v mém životě. A pokud je to nějaký můj prostě výdobytek fantazie nebo toho, jak prostě to se lidi naučili prostě ve společnosti, tak vím, že to z dlouhodobého hlediska určitě fungovat nebude. Cokoliv, co funguje v přírodě, je
vlastně to, kde můžete vždycky jakoby najít tu správnou odpověď. A tím bych to vlastně ukončila v tom, že stromy, veškerá příroda a všechno, ten ekosystém, úplně cokoliv, co si můžete ohledně toho vybavit, jak to funguje, nepoužívají slova, nepoužívají žádný, prostě tady ten slovní komunikační kanál, prostě komunikují pomocí energie, úplně vlastně jiných vlastně mechanismů a systémů, o kterých my ani nevíme, nebo je neznáme, nebo je v naší vlastně hlavě jsme se ještě k ním jakoby nedostali, protože se furt držíme jenom toho komunikačního kanálu pomocí slov. A všechno to, co funguje v přírodě, tak my jsme toho součástí, ale je na každým, jakým způsobem se bude chtít posouvat. Dá se říct tady ty jakoby vyšší inteligenci a k tomu nějakému vyšší kapacitě vědomí, jakým způsobem může svůj život prožívat, vnímat, v jaký perspektivě ho bude žít a co všechno díky tomu může vlastně poznávat a prožívat. Takže věřím, že jste si tady v tom podcastu našli to, co bylo účelné. Když to třeba takhle máte, že jste se třeba dostali do bodu, kdy nechcete už třeba lidem tolik vysvětlovat nebo se furt obhajovat a jste třeba opravdu ve svém okolí jediní, nebo vás ty lidi nechápou, tak věřte na to, že jste na správné cestě a to, že vás lidi nechápou, nebo třeba nemáte někoho, s kým byste se mohli propojit a tak nějak si to jako v sobě utvrdit, že jste se rozhodli pro tuhle změnu a že tahle změna je správně, tak tady v tom podcastu jste se určitě mohli ujistit o tom, že to tak je. A je to vlastně úplně normální a je to něco mnohem funkčního, než to, kde se nacházejí lidi jenom v tom, že vlastně věří jenom těm slovům jako komunikačním kanálu u člověka. Budu se těšit zase u dalšího podcastu. Mějte se krásně. Ahoj.